Dnes bych vám ráda ukázala recept na výborné ananasové koláčky. Nejprve si v rendlíku rozpustím máslo. Když se máslo rozpustí, připravím si mističky. Máslo se mi částečně rozpustilo, teď si do něj přisypu cukr a naliju trošku tuzemáku. Směs míchám, aby se máslo zbytečně nepálilo. Stačí jen rozpustit, není potřeba to nějak vařit. Máslo mám rozpuštěné. Teď si dám asi 2 lžíce rozpuštěného másla do každé mističky. Na dno mističky dám kolečko ananasu. Pokud budete mít mističku trošku větší, vůbec to nevadí. To těsto, které já pak budu nalívat vlastně navrch, kolem toho ananasu vytvoří takový pěkný okraj, takže není potřeba schánět mističku, která by byla přesně ve velikosti toho kolečka. A nakonec dám do středu ananasu takhle pár rozinek. Mističky dám na chvilinku stranou. A teď si připravím těsto. Do mísy dám nejdřív vejce. A k ním přisypu cukr smíchaný s vanilkovým cukrem. A přiliju kondenzované mléko. Smíchám dohromady. Tak. Když se mi směs spojila, přidám změklé máslo, které ještě takhle trošku můžu rozmělnit. A dám šlehat. Máslo mám se směsí našlehané, teď přisypu kokos a mouku smíchanou s kypřícím práškem. Když se mi těsto našlehá, vemu si formu. Těsto mám hotové. Teď si vezmu zpátky mističky. A pomocí lžíce dám trochu těsta do každé mističky. Nikdy nedávejte těsto až úplně po okraj, protože těsto se vždycky zvedne, ono by vám při pečení mohlo vytéct. Mističky teď přendám do formy, kterou jsem si tady připravila a dám je péct do trouby, kterou jsem si předehřála na 180 stupňů, zhruba 25 minut. Koláčky se mi dopekly, teď je nechám chvilku vystydnout, ale musí zůstat vlažné, aby šly vyklopit. Vyklopím mi další koláčky. Já myslím, že koláčky vypadají báječně a vám popřeju dobrou chuť.